tam běží, takže my můžeme na ně kliknout a ono nás to automaticky převeze, a to vám potom na druhou stranu ukážu. Další věc jsou aplikace, které vlastně zobrazují veškeré aplikace, které na Android TV máte nainstalované. Já tady momentálně na tomhle demo systému mám věci, které si myslím, že budou zajímat hlavně v České republice lidi, kteří koukají na content, který je nějak počeštěný. To znamená, máme tady live channel z Cookie, Stream.cz, vlastně aplikace od Seznamu, je tady Netflix, který konečně začal už dělat i český titulky k seriálům a k filmům po nějaké době. Určitě je u nás poměrně oblíbený kody, lidi na to koukají přes filmy, Spotify, Twitch. A možná zajímavostí je, moc lidí to neví, ale Android TV má jednu obrovskou výhodu v tom, že na rozdíl od všech ostatních systémů má plnou podporu browseru. To znamená, že se můžete koukat na té televizi, na internet a funguje to velice dobře a rychle, a to vám ještě tak potom ukážu, kde se můžete podívat. No a pak samozřejmě, protože Shield je i o hraní, ale o tom já dneska tady nechci mluvit moc, protože nechci zbytečně vás zatěžovat hromadou informací, tak tady máte hromadu her, které jsou ať už takový spíš zaměřený na děti, nebo hry, které jsou spíš jednodušší, protože Android TV platforma je hodně na ty nezávislý vývojáře dělaná, ale těch her je tam poměrně dost a myslím si, každý, kdo si to koupí, tak si přijde na svoje, a spousta těch her je v kvalitě, která zhruba odpovídá třeba Xboxu 360 nebo PlayStation 3. No, tak, skočíme hned na ruky. Jak jsem tady už zmiňoval, tak ta aplikace je opravdu hodně rychlá, to ovládání je poměrně jednoduchý. Tady nahoře máte vlastně několik ikonek, kterým si posouváte v těch samotných volbách. Ta první věc doma, což je v podstatě taková vaše jakoby hlavní obrazovka, tam máte rozkoukané věci, třeba seriály nebo filmy, máte tam vlastně doporučené věci v té videotéce, máte tady čas a můžete si tam ještě upravit nějaký zprávy, počasí a tak dál. No a pak hlavně lidi bude zajímat telka, která vám jednak ukazuje, doporučuje seriály, které jsou tam na základě nějakého vašeho už předchozího sledování. Je tady program, klasický EPG Guide, který je velice rychlý. My jsme se snažili implementovat vlastně ovládání Shieldu tak, aby to skutečně se dalo ovládat s tím jedním remote kontrolerem, který Shield má. A udělalo se to celkem chytře, to znamená, že z těch standardních televizních ovladačů máte prostě milion tlačítek, který máme vlastně jenom na zpátek nahrávání a ten střed, ale třeba podržíte, když podržíte jenom lehce vlastně to střední tlačítko, tak vám tady naběhne ten jednotlivý kanál, kde si můžete vybírat podle té timeliny, co se dávalo, a stejně tak si můžete ten program nahrát, můžete na něho přepnout, a nebo můžete koukat od začátku. To, co se mně strašně na Cookie líbí a všeobecně je hrozně dobrý, tak je ta historie. Jo, já třeba je zajímavý, já jsem se bavil s lidmi, kteří to používají. A zjistil jsem, že většina z nich už vůbec si nezajímá nějaké jakoby ta časová osa té televizi. Oni jsou zvyklí normálně přijít domů a až ani neřeší třeba zprávy. Když se chcou podívat na zprávy, tak prostě přijdou a ty zprávy si pustí třeba o 2 hodiny později. Oni si tam jenom naskrolují a vyberou si ty zprávy, protože Cookie vlastně ukládá na zpátek až na jak dlouhou dobu. Po 48 hodin vlastně ukládá všechno, co se v podstatě nahrálo na zpět, takže vy si můžete po 2 dny vybrat a zvolit si prostě, až budete mít čas se na to podívat. Jo. A další věc, která je u toho dobrá, tak to nahrávání, můžeme to třeba vyzkoušet tady. Pustíme si toho, je teda zrovna SDčkovej, tak dáme něco HDčkovýho. Tak dáme ještě 24. A vést nás i dál do budoucnosti po Brexitu. Zkusíme dát něco, co vypadá. Doktorka Pišáková. Když si podržíme tlačítko, tak tady dáte, dole máte volbu, kdy vlastně si můžete zvolit jazyk, pokud ten kanál to podporuje, ale hlavně dáte si tlačítko na hry. Takže doktorka Pišáková je teďka nahraná. Nemusíte nic jiného dělat, jo? Oproti standardním boxům, kde máte prostě připojený disk a ono se vám to začne nahrávat, tady se vám všechno nahraje v cloudu. To znamená, že vy to máte nahraný a podíváte se na to, až bude třeba. Jo? Stejně tak na jakýkoliv program předtím. No a teďka, když vyzkoušíme, tak vidíte, že doktorka Plišáková je nahraná, jo? Takže teoreticky se potom můžete na to podívat později. Já se ještě podívám, skočíme na zpátek a tady máme vlastně nahraný všechny filmy, co já už mám, co mám třeba vložený já ze svého programu. Vidíte, že doktorka Plišáková už se tady objevila. Jo? To znamená, že už je tam hnedka nahraná a můžete se na ní okamžitě podívat bez toho, aniž byste měli nějaký USB disk, abyste měli nějaký klíč, cokoliv, prostě je to tam hned. Jakou potřebuji rychlost připojení, když chci sledovat Full HD? No, takhle, ono záleží, my jsme se o tom včera bavili, já bych doporučil asi takovým těch, já nevím, 13 megabitů na sport, těch sportovních kanálů je třeba víc, ale jako dá se to sledovat
v podstatě i na nižší rychlosti, ono se to potom nastavuje ta kvalita toho videa. Tam je jedna důležitá věc, a to já jsem vám neřekl, ty dema, co tady vidíte, tak nic z toho není na pevném internetu. Jo. To všechno, co tady vidíte, tak běží přes LTčko, přes mobil. Jednak ten hotelový internet to tady není možné. Jednak je dost důležitý, že, tak já už jsem zmínil předtím, tak vy v podstatě, ten kanál vysíláš později, tak vy v podstatě máte možnost si to vzít kamkoliv. Jo. Dá se říct, že dneska s tím, jak O2 nebo T-Mobile nabízí už vlastně pevný připojení LTE bez FUP, který si můžete koupit na 399 korun, tak v podstatě vy si to vezmete na chatu, připojíte si to tam a můžete prostě koukat na internet, že to LTEčko na té chatě má většinou to pokrytí tam je, a můžete se koukat, jak kdybyste tam měl prostě kabelovou televizi. Jo. A dneska tohle, to, co vidíte, tak je standardní LTE rychlost, ještě jsme samozřejmě lehce v podzemí a vidíte, že to funguje úplně bez problémů. Tak další věc, která tady, o které jsme se bavili, jsou ty seriály, které si myslím, že to je fakt zajímavá funkce. Já jsem se s tím nikdy jinde nesetkal, ale představte si, že třeba fakt koukáte třeba na šéfe, jo, a proč byste měli jako čekat nebo nahrávat si ty věci, když vlastně Cookie to za vás agreguje jako jednotlivý ty díly a pak se jenom vlastně podíváte podle času, tak se podíváte podle času vlastně, nebo podle dílu a spustíte si to, dáte si třeba tady, já nevím, 23.1. a pustíte si Ano šéfe. Víte mimochodem, že ta rychlost je fakt super, jo? Že to prostě se přepíná automaticky, je to extrémně rychlý. A tady to samozřejmě funguje tak, že ten seriál, asi odložím ten povládač, se pořád nepřepíná, ten seriál je samozřejmě nahraný tak, že tam má lehký přesah toho času, to znamená, proto tam máte teďka něco jiného, protože ono to bude potom následovat. Ono se to nedá úplně jakoby ostříhat, aby jsme fakt, každý ten díl by se musel fakt speciálně editovat, ale v podstatě ty seriály jsou všechny dostupné s tím, že pokud něco, což třeba není případ tady toho, ale podíváme se třeba na Badlands, jestli tady jsou. Tak to je zajímavá funkce, pokud třeba ten díl ještě není vydaný, tak tady vidíte, že máte vlastně u toho budík, kde je napsaný, ten bude první, já nevím, 1.5. v tolik a tolik hodin a můžete počítat, že ten seriál se o tom objeví. Je to takový malinký systém, jako má třeba Netflix nebo Amazon, že ty seriály máte přesně podle sebe. Teď spousta lidí se mě na to ptá, jak to funguje v případě, když máte ty kanály zaplacený, tam je důležitá věc, že ten kanál musíte mít samozřejmě v té nabídce jakoby zaplacený. Není možný, protože tady jsou i seriály od HBO, tak není možný, abyste tam prostě třeba seriál, který vy nemáte, ale pokud máte ty kanály zaplacený, tak ten seriál se tam objeví a mimochodem tady tahle funkce je separátní, vlastně ty seriály, tuším nějakých 65 korun měsíčně, abyste ty seriály měli vlastně v té nabídce a pak samozřejmě musíte mít ty kanály zaplacené. No a pak další je tady klasický VODčko, kde si můžete samozřejmě půjčovat dělané přes Banaxi, takže si můžete půjčovat standardní filmy, to už potom záleží na vás, jestli využijete tady tuhle platformu nebo ne, ale máte tady k dispozici v podstatě ty nejnovější filmy, tak jak vlastně Banaxi nabízí. No a poslední věc, která je celkem zajímavá u Cookie, a to bych pak asi nechal i na vysvětlení z Netboxu, tak to je systém, jak to funguje. Nevím, jestli jste o Cookie někdy slyšeli, máte třeba u té nabídky Cookie větší, máte 30 kanálů standardních fixních a pak máte 30 kanálů, který si vy můžete navolit, jaký chcete. Záleží podle toho, co sledujete. A vy tady máte vlastně seznam těch kanálů, jo, a vy si v podstatě vyberete, co vás zajímá, jo, a pak si prostě buď to dokoupíte, nebo v rámci těch 30 kanálů si to prohazujete, takže si tu nabídku uděláte podle sebe. Není to tak, že máte fixní nabídku a že prostě chci 30 kanálů navíc, tak si prostě třeba koukám jenom na sporty, tak tam budete mít sportovní kanály sami a doplníte si to prostě o pár třeba filmových, jo. Což je věc, která dneska běžně nefunguje. Většinou třeba, když máte UPC tu nabídku, tak se to editování není tak jednoduchý a tady to máte přímo na tom systému, změníte to a během chvilky to prostě funguje, jo. Takže ta nabídka je relativně jednoduchá a přehledná. Tak, bych asi nechal vůbec demo té aplikace. Ještě možná poslední věc, která je celkem zajímavá. Královské rodiny. Počkejte, já tam dám tak, my jsme ještě implementovali takovou zajímavou funkci, která není taky úplně běžná, a to, že pokud ten kanál podporuje více jazykových mutací, včetně titulků, tak to
tam máte a můžete si to zapnout. Toho je teda v případě České republiky hlavně HBO, no těch kanálů, pak se tam ještě nějaké ty film kanály a tak, ale HBO je v tom asi nejlepší. Takže podržíte zase tlačítko, tady vidíte, že tady máte nabídku, dokonce máme podporu 5kanálového zvuku v češtině. Jo, anebo si můžete zapnout buď to ve stereo nebo v 5:1, záleží, v jakým se to vysílá, tak si zapnete normálně anglický znění a k tomu si dáte české titulky. Jo, to znamená lidi, kteří třeba koukají na... víte, že tady vidíte normálně český, když koukáte na filmy a chcete se naučit anglicky, tak někdo to třeba upřednostní v originálním znění, tak to samozřejmě Cookie a Shield taky. Vidíte, že to přepínání je extrémně rychlý, že v podstatě ty stopy to prostě jenom slyší. No, jak už jsem zmínil, když nebudu brát jenom tu aplikaci a třeba jsou lidi, kteří upřednostňují řešení od Google, tak potom i Google Live Channels fungují takovým způsobem, že oni v podstatě detekují veškeré IP televize, které máte vlastně nainstalované na tom systému a agregují ty kanály všechny do jednoho. V současné době tady máme nainstalovanou jenom cookie, těch IP televizí, u nás v podstatě kromě cookie nic jiného tady není. A potom v rámci vlastně světa těch televizí je strašně málo, je tam nějaká americká internetová televize Pluto nebo něco takového, ale každopádně tady je jenom nainstalovaný cookie, ale můžete použít čistě řešení od Google s tím, že ono je poměrně jednoduchý, oni nemají nějaké jakoby speciální vymoženosti, vy v podstatě si to přepínáte nahoru dolů, máte tam samozřejmě PG Guide a všechny tyhle věci, s tím, že když podržíte tlačítko, tak tady máte samozřejmě standardně programového průvodce, ale ten programový průvodce je tady v tomhle případě takový jakoby jednodušší, ale někdo to upřednostňuje, protože pro někoho to může být přehlednější. S tím, že ten kanál u toho funguje ještě trošičku jinak, že oni tady jakoby agregujou věci, na které vy se koukáte a nabídnou vám ty kanály jako to, co jste naposledy koukali. Jinými slovy, pokud koukáte třeba na 4 sportovní kanály, tak nemusíte vyhledávat v tom EPG Guideu pořád, ale jenom si vlastně podíváte podle toho, na co koukáte a automaticky vám to vlastně zobrazí tu vaši poslední historii. S tím, že vidíte, že vlastně tím, jak je ta aplikace provázaná vlastně s tou IP televizí, tak oni umožňují přímo spustit ten kanál přes cookie, takže si můžete skočit na kanál a o tom budu mluvit za chvilku, je tady samozřejmě ještě DVR a nahrávání, a o tom ještě budu mluvit, co se týká našich budoucích funkcí. Jinak důležitá věc je, což určitě spousta lidí využije, tak zaprvé Live Channels podporují obraz v obraze, což je celkem zajímavá funkce. Takže vy jste schopni v podstatě si pustit na Android TV nahoře v okýnku obraz vlastně z Live Channels, jakýhokoliv kanálu, no a pak si do toho pustit prostě třeba YouTube nebo cokoliv jiného a můžete to mít, můžete koukat, dokonce funguje to i tak, že když si spustíte třeba cookie, tak, protože on nepodporuje, Live Channels vlastně nepodporuje dva jakoby, kanály, on má jenom jeden, že nemáme samozřejmě, tady u IP televizi nefunguje jakoby víc těch tunerů, tak vy teoreticky si můžete pustit v cookie jeden program a na Live Channels druhý. Jo, takže koukáte vlastně na jedno a tady nahoře třeba můžete mít druhý sport, což je celkem dobrý a žádná jiná digitální platforma tohle nepodporuje. Určitě pokud jste měli možnost vidět, ať už je to O2 TV nebo zase UPC, tak nikdo tohle nenabízí. My jsme v podstatě jediní, kteří jsme schopni vám v rámci toho zařízení nabídnout vlastně picture možností. Jinak u Google to funguje celkem jednoduše, když vlastně podržíte tlačítko, stisnete to dvakrát, tak se vám umožňuje editovat to a jenom si to můžete pustit na celou obrazovku nazpátek, nebo si přepínat mezi těma jednotlivými kanálama. Jinak u těch Live Channels ještě je zajímavý, že my samozřejmě zase podporujeme, a to snad vůbec nevím o někomu, kdo tohle uměl, tak podporujeme zase více jazykových stop, pokud to samozřejmě nabízí ten kanál, to znamená, že si zase můžete přepínat mezi češtinou a angličtinou. No a pokud ten kanál to nabízí, tak podporujeme samozřejmě i titulky, jo, kde tady ty titulky nejsou, ale můžete si třeba HBO zapnout. Takže to je stejně standardní věc, to, co vlastně podporuje cookie, tak máte i přes Live Channels. Já když jsem poprvé viděl televize nebo různé možnosti, které se implementovaly vlastně v rámci Android TV, tak spousta lidí, hodně u nás, teda nevím, čím to je, jestli ti lidi u nás jsou tak technicky zaměření, všichni říkám, že jsme chtěli mít podporu Live Channels, tak si myslím, že tady to budou nadšení, protože tam mají v podstatě úplně všechno. No, to je asi tak k tomu demo všechno. Já se posunu nazpátek na slajdy, ale já potom, až ta prezentace skončí, tak budu rád, když si tady pohrajete s těma systémama, jenom buďte trošku schovývá.